Dnes budem stírat 10 losů. 10 losů jsem koupil v trafice. Bude to veselé zvířatka opice, zvíře, veselé zvíře, kočka, stupaté štěstí, horoskop, rentier, zlatá ryba, kámen myšky, pětkrát vejce a smaragdová sedmička. Takže zainvestoval jsem 360 korun českých. Pojďme to se cít, uvidíme prostě kolik milionů vyhrájeme. Čau všichni, vítejte na kanálu, kde každého se vyhrává, já mám dnes nejlepší den mého života. Dnes máte jedinečnou šanci vyhrát tuhle škrabku, má to tady, vidíte, moje logo, takže prostě musíte udělat to, že prostě napíšete dvou komentář, dáte like, odběr a já pak se na ty komentáře podívám, vylosuju nejlepší komentář a pošlu vám zdarma tady škrabku. Takže teď už víme, kolik milionů jsme vyhráli, vlastně tady bude částka, kterou jsme nastírali, vyhráli. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, dejte odběr a uvidíme se příště. Ahoj.